Tak já se jmenuji Jana Kuklová a jsem vlastně spoluzakladatelka bezbariérového herního studia Kikiriki Games, které jsme založili společně s mým manželem Milošem v roce 2021, ale herní vývoj není moje profese. Půvo mám vystudovanou vlastně religionistiku, potom jsem ještě studovala žurnalistiku a předtím a zároveň i s tím, když jsme vyvíjeli mobilní hry, tak jsem pracovala v Rádiu Proglas jako redaktorka zpravodajství. Já jsem já manžel Jany, známe se teda už 16 let teď. A já jsem jako povolání programátor a jako vlastně hrám jako vývoj jsem se začal věnovat až právě, když jsme založili to studio. Předtím jsem programoval spíš jako, jako pro, pro korporáty, ale už od dětství jsem právě měl rád hry. Půjí první počáž byl Galactic M, když mi koupili rodiče ještě někdy krátce v 90. a tam začala nějaká moje vášení pro to hraní. A jako dítě jsem měl sen udělat nějakou hru, a, a takže před těma dvě a půl rokama to uzrálo. A poté, co jsem pracoval několik let v Británii, tak jsem si říkal, to chce teďka nějak pauzu, promyslet, co bude dál. A zatímco jsem si dával tu pauzu, tak jsem si říkal, tak zkusím udělat nějakou hru. A právě motivací pro mě bylo, bylo, to, že těch her, co můžou hrát lidi se zrakovým handicapem na trhu, moc není. Speciálně Jana měla hráda jednu hru na mobily, která ale potom z toho App Store zmizela, protože to vývář přestal podporovat. Tak jsem si říkal, to by bylo super udělat takovouhle hru, aby si ji nám mohla zase zahrát. Vlastně já, když jsem byla malá a ještě jsem viděla, tak jsem ráda hrála hry na počítači, Třeba moje nejoblíbenější hra byly Kačeři z Kačerova nebo Prince z Perzie. A potom vlastně, jak jsem přestávala vidět, tak jsem zjistila, že těch her pro lidi, kteří nevidí, je hodně málo. Že vlastně, když jsme se před 16 lety potkali s Milošem, tak Miloš, protože rád hrála počítačové hry, tak začal hledat, co bych si já mohla zahrát. V potom později začaly být chytrý telefony jako iPhone, tak jsme hledali i jestli je něco na iPhone a vlastně se ukázalo, že těch her pro nevidomí je hrozně málo, že vlastně Jestli si dobře pamatuju to číslo, tak od někdy roku 75 v těch her na všechny platformy, ať už jde o počítače, konzole, mobilní telefony, tak vyšlo nějak kolem 800 pro celý svět, což jako člověk si řekne, no tak 800 her to je docela dost, ale pro, jako když si vezmete, že pro běžného hráče, který vidí, vychází denně že desítky, stovky různých nových her, tak pro ne když nevidíte, tak si často stane, že když si chcete zahrát hru, tak třeba hrajete hru, která je pět, deset let stará. Což bylo přesně i můj případ, že jsem prostě měla pár her, kterých jsem na mobilu měla ráda, ty hry byly třeba už opravdu pět let starý, ale nic nového nevycházelo, což jako člověka mrzí, protože se mu ta hra obehraje, ale přesto jsem měla tam jednu hru, kterou jsem měla moc ráda a Potom, bohužel, vývojář tu hru přestal podporovat, takže zmizela z App Store, a tím pádem i z mýho telefonu a ta hra mě chyběla a vždycky jsem na ní jako vzpomínala, vykládala se o ní Milošově, jak jsem jí ráda hrála a Miloš právě si říkal, tak já se pustím do vývoje mobilních her, abych tu hru vytvořila abych si ji mohla zahrát. Jenomže já právě, když takhle začali jsme se spolu o tom vývoji mobilních her bavit, tak jsem do toho začala různě se ho ptát začali jsme o tom přemýšlet, co všechno by se vlastně dalo vymyslet, když se vytváří hra pro hráče, který vlastně nemá ten vizuální věm. Najednou se nám to začalo nějak jako rozrůstat a říkali jsme si, to bude fajn udělat něco, co vydáme jako pro všechny lidi, aby si to mohli zahrát všichni. A tak jsme začali tvořit ten náš jako první nápad na audio střílečku To the Dragon Cave. Když nepřijde ten, který vás má zachránit, Ajajajajajaj, aj, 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 aj. les je plný nepřátel. My jsme byli na dovolené, byli jsme na procházce a Miloš jak říkal, no, mě by zajímalo, jestli by se dala udělat střílečka pro jako, nevidomí. Jestli, když vlastně mě nevidíš, tak jestli by se dala hrát střílečka. Já jsem říkala, jako, začala jsem mu popisovat, jak bych si tu střílečku představovala a v ten okamžik nějak se nám zrodil nápad právě na tu The Dragon Cave. A, ještě jsem ani neměla v plánu, že bychom se do toho nějak jako pustili ve velkým, nebo že bychom se do toho vůbec pustili. jsem jako, kdybych s tebou měla na té hře pracovat, tak bych chtěla, aby tam hlavní hrdina té hry byla žena, aby to byla ženská hrdinka. A tak v ten okamžik jsme taky začali vymýšlet, jak by to mohlo být, že by to byla taková pohádka na ruby, kde by vlastně princeznu nezachraňoval princ, ale princezna by zachraňovala prince. No a ten příběh se nám tak zalíbil, že jsme ho během toho výletu na dovolené celý vymysleli, nebo ne celý, ale kostru toho příběhu. A potom jsme, když jsme přijeli z dovolené, tak už jsme byli k neudržení a už jsme tu hru chtěli vytvářet. Vlastně jsem potřeboval zjistit, jak vlastně začít takže se nabízeli různé herní enginy. a Unity mě přišlo pro začátečníka jako poměrně přístupný a navíc jako snad jediný z těch engineů mělo sice ne nativní podporu pro to udělat hru, s, která bude fungovat i s odličáčem obrazovky, ale aspoň jako third party plugin to tam je. Takže vlastně to byla jasná volba, protože mm, v těch ostatních enginech jsem jako nenašel ani možnost, jak, jak nějak jednoduše uh, vytvořit jako hru, která by zároveň pracovala s tím odličačem obrazovky, co vlastně nebyl člověk používá na telefonech. A i, i, to, že jsme se rozhodli pro mobilní platformy, tak je to Unity přišlo jako dobrá volba. Takže jsem se s tím naučil a začal vlastně vyvíjet tu Dragon Cave. A to slyšnutí bylo z toho, co jsem dělal předtím, jako velice osvěžující. najednou se mi líbilo to, že vlastně řeším úplně nové věci a v té hře, kde vlastně se to odehrává v 3D prostoru, tak tam jsem si mohl konečně jako i nějak tu matematiku pocvičit, co, co se, kolem toho jako točilo a spoustu jako nových věcí, které jsem do té doby nemusel řešit, takže jsem se velice jako nadšeně učil všechno to nový a a jak tam bylo to nadšení, tak to šlo velice rychle předu a to bylo jako takový pozbuzující, že se to hejbalo, že vlastně jako každý týden tam přibylo něco nového, takže to byl takový jako pro mě moc, moc jako dobrý pocit vlastně tím, jak to člověk staví úplně, úplně od začátku a má na tím plnou kontrolu, tak to byl dost rozdíl proti tomu, když jsem se předtím musel pojívat v nějakých komplexních jako, kódech, který psalo spousta lidí a byli tam už třeba desítku let, tak, tak z to najednou bylo jako hrozně rozšižující, hrozně rychle trošku předu a byly vidět ty výsledky, které jsme vlastně rovnou, rovnou testovali doma s Janou. Takže já jsem třeba tam designoval nějakou z těch, z těch, příšer, z těch nepřátel. A když jsem tomu dodal nějaký zvukový efekty, jak bych si představil, že to bude vypadat, Ona si to poslechla a říkala, to sice jako zní jako třeba ten goblin, ale pro mě to je ještě málo barevný. Mě ty zvuky jako přijdou takový černobílý. A ještě bych tam přidal tohle a tohle. Takže já jsem tam vždycky jako něco přidal, ona se zase poslechla a řekla, jo, teď už, teď už pro mě ten nepřítel je jako barevný, teď už, teď už se mi to líbí. Jo, no, protože uh, třeba udělalo právě toho uh, goblina, nebo ještě jsme tam předtím měli mít orka, toho jsme tam potom nedali a já jsem říkala, to zní jenom jako, že má nohy, já mu nevidím tam hlavu, tam mu chybí hlava, tak uh, tam přidal uh, jako funění a nějaký brumlání. A nebo zase u toho goblina právě jsem říkala, on je takový jako černobílej, mu něco chybí, tak jsem zase přidal a, taky nějaký další zvuky. jsem třeba i vybírala ty zvuky, procházela jsem knihovny se zvukama, vybírala jsem zvuky, které mi přišly fajn, podle toho jsem třeba i vytvál, vymýšlela ty nepřátele a postavy které, a prostředí, i které tam mají být, a to Miloš dával dohromady. Vždycky jako přišel, vyzkoušeli jsme to a teď jsme to různě ladili. A je pravda, že to bylo tak, jako, že hra jsem vždycky říkala, je, má, je málo barevný, nebo je moc černobílý. Nevím, nevím, proč to takhle mám, ale já, jak, co slyším, to si představuju, takže když to mělo málo zvuku, tak jsem si tu postavu představovala černobílou. Takhle jsme vytvářeli i, i jako pozvukový sránce, ty nepřátelé, stejně tak ty prostředí, v kterých se ta hra odehrává, v kterých člověk projde několik, jako třeba země večného ledu, nebo a, a vlastně kamená věž a tak podobně. Si myslím, že tam byly třeba nějaké specifické challenge, které jsou vyložně založené na tom, že ta hra jako musí mluvit na toho hráče, aby se v ní mohl pohybovat. Že... My jsme tam vlastně řešili vlastně ten problém ze dvou stran. Za prvé, to, jako, jak, jak, vyřešit vůbec ovládání té hry, nebo vůbec to, jak se to hraje, aby to fungovalo bez obrazu. Takže tam mě vlastně Jana inspirovala tím, jak se nevidomý člověk pohybuje vlastně v prostoru jenom na základě sluchu. Takže tam jsme se vlastně rozhodli, že když použijeme prostorový audio, tak vlastně jsme schopni identifikovat ty nepřátelé v prostoru a, a tím pádem na ně i nějak se zaměřovat a, a bojovat s nima. A potom, ale z druhé strany, my jsme chtěli, aby tu hru si mohl zahrát i člověk, co vidí. A, a takže nebylo možné tam mít jenom černou obrazovku, takže jsme tam k tomu dodali i jako klasický meníčka, jaký člověk očekává v, v normální hře. A uh, akorát, že během toho gameplay tam nejsou vidět ty nepřátelé, tam je jenom vidět nějaký statistiky, kolik člověk má životů a podobně. A jinak se to všechno odehrává jenom na základě zvuku, takže člověk vlastně může zavřít oči a teďka vnímat jenom, co se děje kolem něho na základě toho sluchu. To třeba pro mě, jak jsem to jako vyvíjel testoval pořád dokola, tak to bylo taky hodně osvěžující zážitek, že vlastně nejenom se nepotřeboval ten zrak a koukat na to, co se tam děje, ale jenom poslouchat. Že to bylo, to bylo pro mě třeba hodně příjemné a lidi, co to potom hráli, vidící, tak nám často taky říkali, že najednou mají pocit, že jako musí zapojit jinou část mozku, než jako když hrajou vizuální hru. Jaký jste na to měli třeba ohlas na tu hru? No, pro mě bylo hroz, jako hrozně milý překvapení, že to mělo velký ohlas v komunitě nevidomých hráčů a že to lidi bavilo a že jako, jsem nečekala, že vytvoříme něco, co lidi budou s nadšením hrát. <laughs> Takže to, mě potěšilo, že vlastně jsme se zařadili mezi ty další oblíbené hry pro nevidomý hráče s hrou The Dragon Cave. Co jako bylo pro nás zajímavé ohledně ohlasu, tak bylo to, že pro lidi, co nevidí, je ta hra velice lehká a pro lidi, co vidí, je velice těžká. Takže my jsme tam měli jako problém vlastně vyladit tu obtížnost tak, aby, aby to pro ty, aby obě dvě ty skupiny z toho něco měly, ale i tak, tak nám jako většina lidí, co, co vidí, říkala, že je to pro ně příliš těžký, že je to jako nezvyk se soustředit na ten zvuk. 80% informací, který člověk přijímá, tak přichází skrze zrak. Takže vlastně je důležité si uvědomit, že ta hra člověku sebere tady těchto 80 informací a musí se najednou soustředit na zvuk, což je těžký pro toho, kdo je zvyklý se běžně dívat a všechno vnímat vlastně zrakem, tak najednou, když přijdete o těchto 80 tak jenom poslouchat je dost nezvyk. Takže jako lidi, kteří ji vidí, tak pro ně ta hra byla v tomhle jako pro někoho dost šokující, že najednou, když jsme to třeba měli na různých herních konferencích, jako je Game Access, a tak a lidi říkali, jako to je hrozně těžký se soustředit jenom sluchem a spoléhat se jenom na svůj sluch, je, co, co mám dělat, když tam nic nevidím, takže potom se si vlastně i uvědomili, že je to takový jako trošku simulátor toho zrakového handicapu, že si lidi najednou vyzkouší, jaký to je nevidět, ale jenom slyšet a orientovat se vlastně jenom sluchem. A ještě jedna potíž, co tam vlastně byla pro lidi, co vidí, tak bylo ovládání těmi gesty. My jsme tam vlastně použili to, jak ovládá nevidomý člověk mobilní telefon, takže třeba švihnutí dvěma prstama doleva něco dělalo a klepnutí třema prstama něco dělalo. A zase my vidící jsme často ovládat ten telefon jedním prstem, a takže to byl další jako kámen úrazu, kdy lidi říkali, já vůbec nevím, jak to ovládat, takže jsme tam přidávali tutoriál. Tak to jako pomohlo hodně, ale taky ne u všech případů, takže tam jsme s tím jako bojovali pořád, jak to vlastně udělat, udělat, tak, aby, aby to i člověk, co třeba není zvyklý ovládat ten telefon více prostě jako jak, jak, to vlastně uvíst nějaký, nějakým tutoriálem to ovládání? Vlastně člověk, který nevidí, tak používá mobilní telefon tak, že tam má odečítač obrazovky a kromě toho, že vám vlastně ten odečítač čte to, co na té obrazovce vidíte, tak vám taky umožňuje ten telefon ovládat, aniž, by, aniž byste na něj viděli. A to nejde jenom tím, že na ten displej ťapáte, ale používají se k tomu různý gesta, třeba švihnutí dvouma prstama, otočení jedním prstem a podobně. A teď vlastně, když jsme tu hru vytvářeli, tak jako jsem tam vymyslela tohle, že třeba budete vybírat si zbraně tím, že se vyhnete dvěma prsty doleva nebo doprava a střílet se budeš vyhnutím prstem nahoru. A když jsme to začali testovat s třeba s našimi kamarádama, tak jsme najednou, jako, když se ptali, a jak mám švihnout dvoma prstama, doprava nebo doleva? A jsem říkala, co pak ty jako ne neovládáš telefon tím, že šviháš nebo pohybuješ více prstama na tom telefonu? Ne, já prostě jenom ťapu. No, tak to, to, jsem netušila, že vlastně člověk, který vidí, tak nedělá na telefonu nic jiného, než jenom ťape uh, na displej. Tak to pro mě třeba bylo jako zajímavé zjištění. A potom to zesložitovalo hru pro hráče, kteří vidí, protože nebyli na tyhle gesta zvyklí. Kromě toho, že jsme chtěli dělat hry pro hráče se zrakovým handicapem, tak jsme měli vlastně nebo máme ještě jedno přání, a to je, že si přejeme a snažíme se, aby na těch hrách Kromě mě pracovali i další lidi se zrakovým handicapem, protože chceme ukazovat, že vlastní člověk, když nevidí, tak v dnešní době ty asistivní technologie, jako je třeba ozvučený mobilní telefon nebo počítač, umožňují pracovat a vykonávat stejnou práci, jako dělají lidi bez zrakového handicapu. Já myslím, že dobrým příkladem je právě moje vlastní situace, kdy... Když jsem maturovala v roce 2004, tak jsem chtěla jít rovnou na žurnalistiku, protože jsem chtěla pracovat jako novinářka. Byl rok 2004, internet ještě moc nebylo všechno online, žili jsme víc offline než online. A všichni mi tehdy říkali, jak bys prosím tě ty, když nevidíš, dělala novinářku. To nejde, na to zapomeň. Tak jsem teda zapomněla na žurnalistiku, šla jsem studovat religionistiku, a v roce 2015 jsem bez tak se pustila do žurnalistiky, vystudovala jsem ji a po státnicích jsem se rozhodla, že bych chtěla pracovat v rádiu Proglas. Zrovna tam někoho hledali do redakce zpravodajství, oslovila jsem nebo napsala jsem na ten inzerát a majitel toho rádia řekl, proč bych to neskusil. Ještě jsem tady nikoho se zrakovým handicapem neměl, ale vyzkouším to a ukázalo se, že v dnešní době, kdy všechno běží přes internet a já pracuji na ozvučeném počítači, tak se dá, tak vlastně v té redakci pracuji na stejné pozici a dělám stejnou práci jako moji kolegové, kteří vidí. No tohle bohužel většina v společnosti si neuvědomuje, že člověk, který nevidí, tak může dělat stejnou práci jako člověk, který vidí. A my jsme chtěli ukázat, že to jde a víc právě o tom mluvit a být tím dobrým příkladem. A proto jsme vlastně oslovili nevidomého zvukového inženýra, který nám vytvářel vlastně zvukovou stránku Hry to the Dragon Cave a oslovili jsme taky nevidomé překladatele, kteří hru přeložili do angličtiny, španělštiny, polštiny a němčiny. Takže stejně na té hře potom pracovalo více nevidomých lidí, než jenom já. A bylo naším cílem právě tohle téma vnášet do společnosti a do herního průmyslu a vůbec mezi lidi a říkat: Podívejte, i když člověk nevidí, tak to neznamená, že neumí jazyky nebo že by nemohl dělat zvukaře. Rozhodně ta hra, to The Dragon Cave, vzbudila velký ohlas tím, že měla jako hodně netradiční, inovativní tou gameplay. A takže se o ní i docela psalo třeba v médiích, jak v Česku, tak i v zahraničí. A samozřejmě nás potěšila třeba i na nominace na cenu Pocket Gamer Awards v kategorii Most Innovative Mobile Game. Tako, mě to potěšilo, že ta naše práce sklidila potom takový ohlas. To by vlastně mohl být takový můstek k té vaší druhé hře, protože co jsem tak četl, tak jste vlastně říkali, že takový... Nebo Miloš to částečně říkal taky, že, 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 ten, že, ten, gameplay byl pro ty vidící jako docela hodně náročný, jako na naučení. A že vlastně s tou druhou hrou jste potom chtěli, aby, aby jako vlastně byla pro obě skupiny stejně hratelná. Vlastně ukázalo se, že tu The Dragon Cave je hodně oblíbená mezi hráči, kteří nevidí. Ale už když jsme se pouštěli do Kikiriki Games už u té právě první hry, u The Dragon Cave, tak naším cílem bylo to, aby jsme dělali hry, které jsou pro všechny. Aby to nebyly hry jenom pro nevidomí. Protože já z vlastní zkušenosti a jako nevidomý člověk nemám moc ráda produkty, které jsou určené výhradně pro nás, lidi s nějakým handicapem. Dám třeba příklad, když vaříte, a vidíte, tak jdete do obchodu a vyběrete si mezi spoustou různých kuchyňských váh. Když nevidíte, vaříte a chcete kuchyňskou váhu, tak musíte jít do tyflopomůcek a tam si musíte koupit jednu jedinou kuchyňskou váhu, která je s proměnitím hrozně ošklivá, velká. A kdyby jste měli možnost volby, tak byste tuhle kuchyňskou váhu rozhodně doma mít nechtěli. A taky to bohužel se spoustou dalších produktů pro lidi se zrakovým handicapem, že když se dělá něco pro lidi s handicapem, tak to není takový, jaký byste to si přáli mít. A my jsme právě chtěli dělat věci tak, aby oslovili obě dvě skupiny. Aby byly přístupný pro lidi se zrakovým handicapem, ale aby je chtěli hrát i lidi bez zrakového handicapu. Aby je chtěl, ty naše hry chtěl hrát i člověk, který má možnost volby. Takže jsme nechtěli dělat hry, které budou nevidomí hráče zase uzavírat jenom do těch jejich hráčských skupin. Že to bude hra pro nevidomí, budou jí hrát jenom nevidomí, budou si o ní vykládat jenom nevidomí. A pro hráče, kteří vidí tyhle hry, budou neznámí. To jsme nechtěli. A Tohle bylo naše přání od začátku, ale ukázalo se, že uh, tu The Dragon Cave je právě pro běžného vidomého hráče docela náročná. A proto jsme přemýšleli, jak tu hru uh, další udělat tak, aby uh, bavila všechny. A z, zvolili jsme cestu inkluzivního designu, který uh, právě je založený na tom, že pro, daný produkt je určený pro. Všechny skupiny a vlastně vychází všem vstříc, což je docela výzva, samozřejmě. A my třeba jsme si řekli: tak první hra byla střílečka, a to z toho důvodu, že Miloš má rád střílečky, takže vlastně jsme sáhli po tom žánru, který má rád, který je mu blízký. Ale já mám zase ráda takové různé logické hry a kvízové hry a proto jsme si řekli, dobře, tak budeme přemýšlet o tom, jak by se taková kvízová hra dala udělat inkluzivně. Tak by byla přístupná pro nevidomí a byla přístupná i pro hráče, kteří vidí. A tu přístupnost pro nevidomé tam zajišťuje odečítač obrazovky vlastně, který, o, se kterým jsme pracovali i u té první hry, a rozhodli jsme se touhle cestou jít i u druhé hry, u té kvízové. Ale říkali jsme si, dobře, tak u To the Dragon Cave vlastně nebylo moc grafiky. Tam člověk nic neviděl, kromě toho, že tam měl nějaký základní informace o tom, kolik má třeba životu nebo šípu, tak tam nic víc nebylo. A ta grafika byla taky hodně taková jednoduchá, základní. A aby jsme dokázali oslovit hráče, který vidí, tak musíme tu grafiku mít atraktivnější a musíme na tu grafickou stránku klást důraz. Takže jsme v tomhle směru jako se na to hodně soustředili, aby naše druhá hra byla hezká vizuálně. Ale zase potom, když máte hezkou hru vizuálně, tak co ten člověk, který to nevidí, tak jsme si říkali, musí ta hra být dobrá i z pozvukové stránce. A v kvízové hře Brave Brain tak vlastně se plníte různé v vědomostení a pohybujete se v různých zemích světa, třeba Anglie, Kalifornie, Rakousko vždycky v té dané zemi navštívíte tři různé lokace. Třeba v Anglii je to hudební klub, sportovní stadion a Big Ben. A na té mapě, kterou ve hře máme, tak jsou tyhle lokace udělané jako graficky znázorněný a aby z toho měl něco i ten člověk, který to nemůže vidět, tak jsme každou lokaci ozvučili nějakým hudebním pozadím, který vtáhne člověka, který nevidí do toho místa, přiblíží mu atmosféru. Takže člověk, který vidí, vidí ve hře třeba obrázek sportovního stadionu, a nevidomí tam slyší zase hudbu, která evokuje atmosféru sportovního stadionu. Takže jsme kladli důraz na to, aby vlastně to, co je vidět, tak aby bylo i slyšet. Že jsme pracovali s lokálním skladatelem který mu jsme vlastně řekli vždycky, my bychom tady u toho stadionu chtěli, aby člověk měl pocit, když to jako poslouchá, jako že je na tom stadionu. A on vždycky na, na první dobrou nám dokázal dodat to, co, to, co přesně jsme si představovali. To byla úžasná spolupráce, že, že vlastně stačilo vyjádřit nějakou myšlenku a, a on věděl přesně, jakou náladu chceme vy, vyvolat a, a takže nám vlastně dodal ke všem těm lokacím uh, na míru hudbu. Tam třeba překvapilo, ale možná je to zase jenom tou mojí neskušeností, že vlastně ty, když to hraješ i jakoby s tím čtením, mm -hmm. tak ti to ale třeba ty otázky nečte automaticky, ale až po tom, co, co na ní jak kdyby tukneš prstem, mm -hmm. ale vlastně na to pořád máš jenom těch 30 vteřin. A to mi připadá, že jako pro člověka, který je nevědomý, takže není to není to třeba těžké, nebo je ten člověk fakt tak zvyklý, že jedna z těch věcí nebo velkých výzev tady je u Brave Brain, byla právě časový limit, aby ta hra byla stejně těžká, ale zároveň stejně zábavná pro hráče, který si tu otázku může přečíst, i hráče, který si tu otázku musí i poslechnout. A zvolili jsme takovou zlatou střední cestu, a to je 30 sekund na zodpovězení otázky, s tím, že jsme to vlastně testovali jak s vědomými, tak i nevědomými hráči. Ale uh, tam vidíme ještě velký prostor pro zlepšování a máme uh, to do budoucna i v plánu vylepšit uh, ten časový limit tak, že třeba když uh, že hra dokáže poznat, jestli vy uh, máte zapnutou přístupnost a když máte zapnutou přístupnost, tak vám vlastně nastaví jiný časový limit, než když máte vypnutou přístupnost. Ale zatím máme ověřený, že jakoby těch 30 sekund je vyhovující pro hráče, který nevidí. Přece jenom my, když nevidíme, tak jsme zvyklí zase už na tu hlasovou syntézu a máme ji třeba mnohem rychleji jakoby zapnutou na vyšší rychlost než člověk, který to jenom třeba zkouší, tak že třeba těch 30 sekund je taková jako časový limit, který se nám ukázalo, že lidem se zrakovým handicapem nedělá problém ale nevím, jestli není moc dlouhý pro lidi, kteří vidí. <laughs> Pokud jde o tu přístupnost, a to jsme řešili jako u Dragon Grave, tak u Brave Brain, tak tím, že to Unity nemá nativní podporu těch vlastně, uh, uh, vlastně obrazovky, co jsou v tom systému, ale je to řešený pluginem, tak uh, uh, je to tak, že ten, toho Apple to funguje mnohem líp než u toho Androidu. Že pro nás uh, jakoby, jako pro toho hráče je rozhodně pohlednější, když to hraje na, na iPhoneu, protože ta podpora je tam, je tam trošku, je, je to prostě uh, víc user friendly, uh, než na tom Androidu. Takže uh, tam jsme jako řešili spíš, jak to, jak to udělat tak, aby to, aby to, jako fungovalo pokud možno příjemně na obou platformách, ale, ale, ale jako by tím, že to není nativní podpora, tak je to samozřejmě složitější když jste tu hru dělali, tak jste nebo žádali jste lidi, aby vám pomohli ty kvízové otázky tam dávat? Přesně tak, protože vlastně jsme chtěli, aby ta hra byla pro lidi zábava už v okamžiku, kdy my ji tvoříme. Aby vlastně jsme vydali tu The Dragon Cave, prohli jsme se nadšeně do vývoje další hry, a přáli jsme si, aby vlastně jsme těm hráčům, kteří čekají na další hru, mohli dát už něco v průběhu toho, co my hru budeme vyvíjet. Takže proto jsme udělali jakový crowdfunding otázek s tím, že vlastně jsme spustili formulář, kam nám lidi mohli posílat otázky. A bylo to i z toho důvodu, že jsme si přáli, aby lidi vlastně do té hry dali Trošku z toho, co je baví, aby třeba když někdo se zajímá o hudební nástroje, tak tam mohl poslat otázky o hudebních nástrojích, a kdo třeba rád cestuje, dal otázky o cestování, aby tam byly třeba otázky od někoho, kdo je třeba povoláním, a nevím, lékař nebo přírodovědec. Takže aby ta hra byla opravdu inkluzivní a nebyly tam otázky jenom třeba na nějaký úzce zaměřený témata nebo naopak příliš široké otázky, ale aby to mělo ten lidský rozměr, protože samozřejmě otázky se dají sehnat tím, že se koupí databáze otázek, ale nám přišlo dobrý a zajímavý do toho vnes trošku i toho osobeního, že každý si má šanci vytvořit do té hry otázky a potom třeba, když tu hru bude hrát, tak narazí na tu svoji otázku nebo naopak může říct kamarádům, hle, zahraj si tady Brave Brain a schválně jestli přijdeš na to, který otázky jsem vytvořil já. Takže tohle jsme spustili a moc nás potěšilo, že to především v Česku zbudilo jako ohlas mezi hráči a že nám lidi posílali otázky. Velice vtipná otázka, co nám přišla vlastně od lidí, byla, jaký poštovní signovací číslo má teďka nevím Santa Claus. Tak to bylo jako H0, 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 H0 jako houhouhou. Tak něco. Tak to, mě, to nám přišlo vtipný. Nám tam přišla spousta právě zajímavých otázek a dodávají té hře opravdu ten šmrnc z toho, že jsou to neotřelí, netradiční otázky na zajímavý témata, který v běžných databázích otázkových nenajdete. Ale zároveň to zbudilo jako i zajímavý problém a to, že nám tam se scházely především hodně těžké otázky. Že jako právě asi proto, že nám lidi posílali a otázky na témata, která je baví a vyznají se v nich, tak to byly otázky, které byly docela těžké. A jak jsme potom si říkali, že aby jsme jako to nebyla hra jenom pro fajn takže musíme přidat i trošku jednoduché otázky, tak jsme potom bez tak šli tím krokem, že jsme i koupili databa nějaký otázky, aby jsme tam právě měli takové ty jednoduché jedn, nebo jednodušší otázky. A i tak nám často lidi říkají, že ta hra je docela těžká. Takže potom jsme ladili obtížnost a hlavně, po uh, Game Accessu, kde uh, jako hra byla jako testování, tak jsme tu obtížnost uh, hodně hodně snižovali, a uh, protože jako, vlastně nám všichni říkali, že máme tu hru příliš těžkou, že tam máme těžké otázky, a takže jsme. Uh, tam přidával jednodušší otázky, tak jsme se tomu společně s Milošem smáli, že vlastně my pořád děláme těžké hry. Že tu The Dragon Cave byla těžká, tak jsme chtěli udělat lehčí hru a zase jsme udělali těžkou hru, ale ne, ne tím, jak se hraje, ale tím obsahem. Takže pořád vytváříme těžké hry. Máte to nějak spočítané? Kolik je tam třeba variant? Co? Myslím, že tam máme teďka 10 tisíc plus 3, jakoby máme v backlogu, který tam přidáme, jakmile je ještě dokontrolujeme. A, a chceme přidávat další, jako potom tématický, když budeme přidávat třeba novou zemi, tak vlastně každá ta země má tři lokace, dvě jsou takový obecný, třeba Velký Británie, to Sport a Pop Music, ale jedno je jako konkrétní k té zemi, takže třeba otázku je Velké Británie. Takže když přijáme novou zemi, tak vždycky musíme přijít s otázkami, které budou typicky pro tu zemi. A to se jako blbě, blbě, hledá v různých databázích, kde se dají ty otázky třeba nakupovat, takže to vymýšlíme často sami. Myslím, že s Milošem jsem slyšel nějaký podcast a on tam říkal, že vlastně plánujete do budoucna doplňovat i multiplayer a nějaké a nějaké sezónní kvízy třeba když budou Vánoce nebo něco tak v tom stylu. Tak zatím máme rozdělaný multiplayer a chystáme se ho tam přidat. Uvidíme jak nám půjdou ty sezónní kvízy. To bylo moje velké přání. Tam mít sezóní sezónní kvízy, ale ten multiplayer je jako jasná věc, že tam bude. A Protože vlastně to bylo zase přání hráčů. Když jsme vydali tu The Dragon Cave, tak hodně nevidomých hráčů nám říkalo, že by si přálo nějakou hru, kde můžou hrát proti ostatním. A právě i třeba mě to víc baví, když je ve hře multiplayer, takže jsme to tam od začátku plánovali. Co jsme naimplementovali do té verze, která těch vydaná, to jsou žebříčky 10 lidi můžou poměřovat, buď to v globálním žebříčku, nebo každý týden se resetuje žebříček týdení. Takže tam jsme měli nějaký soutěž o to, kdo, kdo jako bude ten týden nejlepší, tak potom vyhrál nějakou tu herní měnu. U toho multiplayeru, kde bude moc hráč, hrát hráč s dalším hráčem, si samozřejmě uvědomujeme, že, že to je tam nějaká složitost a se najít cestu, která jako bude pro nás jako malý studio funkční. A takže jsme se rozhodli, že to bude asynchronní multiplayer, to znamená, že jeden hráč uh, vlastně zahraje třeba svůj sadu otázek, uh, vybere si s kým jako hraje a tomu druhému potom přijde nějaký oznámení na telefon a ten přijme tu výzvu, zase odpoví svoje otázky a odešle to tomu vlastně prvního hráči, kdo ho vyzval a ten výsledek, pak se porovná, kdo byl lepší a zase obou přijde notifikace, kdo vyhrál. Takže to nebude jakoby uh, synchronní, že by ty dva hráči se hráli spolu ve stejný čas, protože tam opravdu potom by to bylo jakoby složitější, než než co třeba je teď v našich silách. Já se osobně moc těším, protože si myslím, že to té hra hře dodá zase nový šemrnce, že můžete vyzvat někoho na vědomostní souboj. A máte namyšlené, co dál? Ne? No, teď se soustředíme na Brave Brain. Vlastně naše tempo zpomalila naše dcera, která se nám narodila v prů. nebo. Narodila by se v průběhu vývoje, kdyby jsme si neřekli, že prostě se musí narodit až po vydání hry a nepustili jsme se hodně rychle do vývoje Brave Brain, takže jsme na hře chtěli pracovat mnohem díl, ale právě proto, že jsme si řekli, že prostě Brave Brain musíme vydat ještě předtím, než se nám narodí dcera, tak jsme Brave Brain vydali v srpnu. A potom samozřejmě se naše tempo potrošku zpomalilo, tím, že se nám narodilo dítě, a naše pozornost se teď plně upírá na dceru a snažíme se vždycky uhrvat nějakou chvilku volného času, aby jsme mohli pracovat na Brave Brain. Ale ještě, než jako jsme věděli, že se nám narodí dítě, tak už předtím jsme si říkali, teď se budeme dlouho soustředit na Brave Brain. Protože tu The Dragon Cave jsme vydali a hned jsme se vrhli do další hry. A potom jsme si zpětně uvědomili, že to byla chyba, že jsme se mohli tu do Dragon Cave věnovat ještě díl a mohli jsme ji třeba vylepšovat, ale my už jsme měli myšlenky právě, nám běželi dopředu a už jsme se těšili na tu druhou hru, takže jsme si říkali, ne, ne, teď to uděláme trošku jinak a teď prostě se budeme postupně přidávat po vydání do Brave Brain další. Updaty a obsah a budeme se soustředit prostě třeba ještě rok, dva na Brave Brain a takhle to vlastně je, že teď jakoby pracujeme na, a na tom multiplayeru a na dalším obsahu, a samozřejmě nápadů na další hry těch je jako spousta. To už když jsme právě se začali bavit o tom, že bychom nějakou hru udělali, tak kromě Střílečky jsme prostě měli nápady asi na pět, deset dalších her, ale zjistili jsme, že ono je hrozně jednoduchý hru vymyslet, ale hrozně těžký je tu hru vytvořit. Takže jakoby, uh, máme několik nápadů, co bychom chtěli dál, ale zatím je to pořád v rovině, jakoby, nápadů, o kterých se někdy bavíme, a tak si spíš sníme, než aby jsme se do něčeho opravdu pouštěli, protože máme ještě spoustu věcí, které bychom chtěli udělat na Brave Brain. Jak jste vlastně přišli na jméno Kikiriki Games? Jméno Kikiriki Games vlastně má dva takové jako důvody, proč jsme ho vybrali. My jsme vlastně ty myšlenky na tu první hru hodně diskutovali, když jsme byli na dovolených Chorvatsku a všimli jsme si, že se tam Araši jmenou kikriky a přišlo nám to, nebo řek, jako se říká, říkají kikiriki, takže se nám to hrozně líbilo. A zároveň to kikriky je jako kokorání kohouta u nás a nám se jako líbí, že to kokorání kohouta je jako ráno, že přináší nový den, a tak jsme si říkali, že to je jako symbolický, že vlastně chci mi taky přinést něco nového, v tom mobilním herním trhu. Tak nám to tak jako spolu sedlo, že to vlastně bude ten kohout je jako to krání a to kikirky k tomu. A my jsme samozřejmě si říkali, jako to je takový divný jméno, jak se to bude vyslovat třeba v cizině, a i známí nás to odrazovali, jak jsme vymýšleli hromadu jiných men a měli jsme prostě vždycky nějaký nápad, podívali jsme se, to už existovalo a takže nakonec jsme se vrátili k tomu úplně původnímu nápadu a to bylo Kikiriki Games. Kikiriki, jak už Miloš říkal, tak jsou Arašídy, a právě mě jedna paní inspirovala nebo navedla na tu myšlenku, že vlastně v arašídu, v té skořápce, máte dva arašídy. Že je to vlastně přesně je to, o co se snažíme i my v Kikiriki Games, že vlastně se snažíme spojovat dva světy. Svět nevidomých a světa vědomých hráčů a neoddělovat je, ale dávat je vlastně v jedno. Takže vlastně takhle, je, že je to i ten arašít, že jsou vedle sebe dva takových jako světy nebo dvě věci v jedné z kořápce. Takže to je to, o co se snažíme v Kikiriki Games, aby ty světy nevidomých a vědomých nebyly oddělený, ale aby byly spolu a byly spojený Jednou s kořápkou, jako ty dva rašídy. Takže má, ten, má to v naše jméno vlastně dost symbolů v sobě. My vlastně ten berry vydávali, tak už jsme měli velice blízko porodu, takže jsme měli trošku i, i hlavu, hlavu plnou jiných věcí, takže jsme ne, nekladli takový důraz na to, na to, třeba dávat o tom tak vědět do médií a podobně, jako u toho Dragon Cave. A pak nás právě milé překvapilo, že na různých webech. O té vydané hře vyšla nějaká zmínka, nějaký článek na zahraniční webek. A třeba, co nás překvapilo, takže nějaký francouzský web, co píše o mobilních hrách, tak tam byl článek o Brave Brain, když tam vůbec nemáme francouzskou lokalizaci. Pak jsme viděli článek i na větnamském webu a, a dokonce jeden z, z anglicky mluvících magazínů nás zařadil mezi sedm nejlepších her pro Apple, co vyšly ten měsíc. Tak to nás hodně potěšilo, protože jsme nějak aktivně se jako ty weby neoslovovali takže vůbec jako v tom množství her, které vycházejí na, mobilní, na mobilním trhu, takže vůbec jako si nás někdo všimnul. To bylo pro nás velice překvapení milý. A potom samozřejmě uh, ta vlastně pozitivní zpětná vazba o přístupnost. Uh, povedlo se nám uh, zase udělat tu přístupnost tak, že, že vlastně lidi, lidi uh, se zrakovým handicapem uh, si, si, to chválí, že si to jako, dobře hraje. Jsme odvedli dobrou práci, pokud přístupnost, protože to pro nás bylo hodně důležité. A, a, a taky to, že vlastně m, tu hru hraje půl na půl vlastně lidí se zrakovým equipem a lidí, co vidí. Takže jsme jako, se nám podařilo splnit si ten cíl, co jsme si představovali, že chceme, aby to byla hra, kterou si můžou zahrát obě skupiny. A, a tak nás potěšilo, že vlastně je to půl na půl. Takže, takže to, je, to je pro nás takový, takový, takový splněný cíl nebo sen, který jsme měli pro mě ještě tak důležitý, kromě toho, že vlastně děláme hry, které můžou hrát i lidi se zrakovým handicapem a jsou to hry, na kterých se podíleli na lidé, tak je pro mě i hrozně důležitý to, že děláme takovou osvětu a ukazujeme často lidem, kteří do té doby nic netušili o nevidomých, tak ukazujeme, jak dneska člověk se zrakovým handicapem žije. Protože často třeba se nás lidi ptají, jako hry pro nevidomí na mobil, co pak nevidomý člověk dneska může ovládat mobil, když tam nejsou žádný tlačítka, je to dotykový mobil, a potom třeba na takovém game accessu nebo podobných akcích se ukáže, že často místo naší hry ukazujeme, jak nevidomý člověk v dnešní době ovládá dotykový telefon, a vysvětlujeme, že člověk, který nevidí, tak může pracovat na klasickém notebooku a pracovat s chytrým telefonem. Takže je to pro mě důležitý v tom, že to téma zrakového handicapu vynášíme do míst, kde ještě se třeba tolik neobjevovalo, jako je právě herní průmysl a herní kom komunita herních vývojářů a hráčů, mobilních her. Takže tohle téma tam vynášíme a mluvíme o něm. A zase přidáváme takovou malou kapku k tomu, že se o tom, že člověk, který nevidí, takže může dělat běžné věci a žít plnohodnotný život, takže to zase přinášíme někam dál a zase o tom říkáme dalším lidem. A to je pro mě hrozně důležitý téma, protože vlastně i dneska hodně lidí si neuvědomuje, že člověk, který nevidí, tak vlastně může žít stejně jako ostatní. A mě těší, že ty naše hry k tomu přispívají, že o tom můžeme dávat vědět dál světu. Takže tak. Jo, tak děkuju moc, že jste, že jste došli a řekli něco o svém studiu budeme se těšit, s čím přijete dál. My taky děkujeme a těšíme se na další dobrodružství s vývojem mobilních her.